Pane Bože, kde to jsem a proč vám nasměš, pánu? Ano, Nepster, to jsem já, Bůh. A tady v nebi nosí župan úplně každý. Bohužel, ale pokud jsem tě nedostal zpátky na zem, Nepster by ovládl celý svět. A proto je zpátky na zem budu muset teleportovat. Přímo na místo, kde se objevuje Nepster. Je to na tajné základně atomové samozřejmě. Čím jiný by asi Nepster chtěl vyvraždit celý svět. Takže teď je tam posílám a ještě ti dávám schopnost změnit si oblečení. Dobře, tak spolehně.
Čemu se tak směješ? Tamhle, to jsi ty! Super, je po Nepstrovi. Ještě mám. Strhám. Já zdrhám za tebou.